Takže ahoj lidi, moje jméno je Monika a chtěla bych vám říct můj názor na jednu oblíbenou zpěvačku, Avril, která prostě dokázala fakt opravdu hodně a líbí se mi i styl oblíkání, styl úžasů, prostě všechno se mi jako na něj líbí a má jako hodně dobré písničky, jako už od první písničky vlastně Let Go, vlastně, čili Complicated, ať už je to Complicated Smile, anebo Girlfriend, anebo Where You Gone, tak jako docela, musím uznat, ale jako docela dobrý videa. I jako co se týče jako popularity, tak fakt jako opravdu říkám dobrý. A fakt musím uznat, je hodně dobrá. Její styl oblíkání je super. Styl účesu taky, úplně mega. A opravdu fakt musím uznat, že opravdu superová zpěvačka. A o prostě popularitu mě nejde. Jako, aby byla populární, to zase ne, ale jednou třeba v budoucnosti bych taky chtěla být jako ona a taky bych prostě chtěla něčeho dosáhnout, ne popularity, ale možná jakože těch videí, těch písniček úplně dobrých, co má. A prostě bych fakt jakože chtěla být tak oblíbená prostě jak ona a chtěla bych mít taky jednou takovou skupinku vlastně fanoušků, kterou má. A co se týče tak sledovanosti, tak je hodně sledovaná. A fakt jako říkám klobouk dolů, ale tady ta zpěvačka fakt dokázala fakt opravdu velké věci. No, pro dnešní video je to jako všechno a doufám, že se budete těšit na moje další videa. Mějte se hezky a čau!